Žíly a ten člověk intenzivně krvácí z úst, ze žaludku, zorací krev a víceméně, když je to ta silná žíla, tak dochází k tomu, že ten člověk nám takhle hezky zabije za 3 minuty umře a nikdo mu nepomůže prakticky. Mají tyhle dneska už ty kempingeři nebo kulmany, jako jo, to už je celkem jedno, protože pravá ruka u zadku, nohy jdou, aby nebyly vejš než zadech ty nohy zase, jo? Ale Kde seš? Ty nejsilnější! Běž se rovně, běž se! Zaberte! Teď!